Počkat, co vy tady? Kdyby byste chtěli čtvrteční expres, tak od toho je tady. Tak tady? Zase já? No tak jo, si puste úvodní znělku a já se zatím jdu převlíct. Tak jdem na to. Ještě se nám ani neotevřely tramvajové tratě na Dědinu nebo do Slivence a Praha už slibuje nové projekty, které mají výrazně přispět tramvajové dopravě v Praze. Upřesňuje se totiž harmonogram výstavby dvojice tratí, které mají výrazně ulevit přetíženému centru a zrychlit dobu jízdy mezi okrajovými částmi Prahy. První je trať z Kobylis přes Bohnice na Podbabu. Její součástí má být i další tramvajový tunel mezi Podhořím a Bohnicemi či nové přemostění Vltavy. Tato trať by se měla začít stavět v roce 2030. Dokončení se plánuje na rok 2034 a cena výstavby činí přibližně 6,5 miliardy korun. Druhá zmíněná trať zajistí spojení Dvorců, Budějovické a Michle, čímž uleví přetíženým autobusům a nabídne nová přímá spojení. Výstavba druhé zmíněné trati má začít již v roce 2029 a dokončena má být o 2 roky později. Její cena činí pouze 1,5 miliardy korun. Do pražských ulic vyjeli nové kloubové autobusy Iveco Streetway. Ty sice byly dodány již v dubnu, ovšem kvůli vysokému počtu závad se poprvé začaly na zkušebních jízdách ukazovat v červenci. A konečně nyní v září vyjeli první 2 kusy evidenčních čísel 5101 a 5103. Jak tomu ale bývá, jejich první týden provozu se neobešel bez závad. Například u prvního kusu 5101 vzdali funkci panely a vůz 5103 taktéž potichu zmizel. Kromě kloubáků se ale zvýšil i počet jejich kratších sourozenců. Konkrétně dopravce ČSAD Střední Čechy zakoupil další 3 kusy. Na tento týden již tradičně připadá Evropský týden mobility, kterým Evropská komise vyzývá, aby se obce věnovaly udržitelné městské dopravě. Dnes do 6 hodin můžete třeba na náměstí 14. října na Smíchově navštívit pojízdní cykloservis VRT Mobil správy železnic nebo stánek Asociace českého carsharingu. Zítra také můžete po zadání kódu využít sdílená kola společnosti Nextbike, která nabízí půl hodinu zdarma na každou jízdu. Zapojená jsou i další místa. Například v Ústeckém kraji, včetně krajského města, jezdí ve veřejné dopravě v pátek každý vlastník aplikace DUK APKA zdarma. MHD bude v pátek zdarma i v Mostě, Litvínově, Zlíně, Otrokovicích, po předložení řidičského průkazu i v Plzni a Hradci Králové. A naopak v Opavě pojedete zdarma s malým technickým průkazem. Jihlava nabídne MHD zdarma až v neděli. Liberecký kraj začal jednat s Polskem o zavedení nových přímých vlaků z Liberce přes Zavidov do Zhořelce. Má jít o vytvoření nového spojení obcí na Frýdlansku s okolními státy po trati, kudy v současné době jezdí pouze nákladní vlaky. Ovšem má to háček. K zahájení provozu má dojít pouze v případě, že bude provedena na polské straně rekonstrukce trati. Pokud se tedy vlaků někdy dočkáme, bude to zázrak. V Liberci ještě zůstaneme. Místní dopravní podnik se rozhodl otestovat provoz elektrobusu. Po dobu dalších 3 měsíců bude zkoušet vůz SOR NS12 Electric. Dopravce ho plánuje nasadit na všechny jeho linky. Nabíjení bude probíhat v areálu tramvajové vozovny. Po dokončení testů by se v Liberci měly na testování objevit i elektrobusy konkurenčních výrobců. Na Smíchovském nádraží zřejmě začali řádit indiáni a vytrhávají koleje. Ty v prostorách bývalého severního nástupiště a odstavných kolejí ustoupí stavbě projektu Smíchov City. Tato skutečnost zasáhne především vlaky společnosti RegioJet, které již teď stojí takřka na všech zbývajících odstavních kolejích i v jiných pražských stanicích. Jejich nové zázemí v Malešicích má být hotové až na konci listopadu. Od 8. října by pak měla ukončit provoz i lávka přes nádraží a linka S65 bude jezdit přímo přes stanici Praha Smíchov. O současné podobě smíchovského nádraží však ještě chystáme recenzi zastávky. Tento týden také probíhá 10. ročník festivalu Čtení ve vlaku, během kterého si můžete cestu vlakem zpříjemnit autorským čtením různé beletrie. Z dopravní sekce nechybí Karolína Hubková a její kniha Deník tramvajačky. Podzim začíná přibírat moc a s ním se postupně utlumuje většina výluk.
pondělí 18. září ukončila provoz linka X125 a s ní i většina krátkodobých výluk. Z tramvají je jediná větší výluka mezi náměstím Míru a Florou, k níž se přidá i uzávěra tratě do Holině od 23. září. U vlaků se kromě kladenské výluky od října nesvezme linkami S8 do Čerčan a S88 na Dobříš, či mezi Čáslaví a Třemošnicí linkou S27. Z autobusu pak kromě nekonečné výluky v Králově dvoře zmíníme i výluku na Letňanech s provozem náhradních linek X158 a X201, či mezi Zličínem a Halenkovskou. A na tento víkend připadá i další oprava desky na Florenci. A závěr, jako již tradičně, věnujeme pozváním na různé dopravní akce. Například již tuto sobotu se v Brně koná sraz šotoušů. Pokud je mezi vámi nějaký milovník adrenalinových zážitků, může tam dojet například 18-metrovou sorkou anebo výrazně kratším Solarisem 4. generace, a to ve spolupráci s dopravním podnikem hlavního města Prahy. V úterý nás čeká poslední díl letní série Léto na palubě. Podíváme se tak na dnes již neexistující linku a zároveň si celou sérii shrneme. A 21. října se potom koná další dobrodružná jízda. Odkaz naleznete dole v popisku. A já se s vámi loučím a doufám, že u dalšího expresu už bude stát někdo další z metrobusu.